Pojď to za ní. Vidíš to? Je to vidět? Já teď jo. Tam posvíť mě, já nevidím to v kladivku, kde je. Kde je to kladivko? Tady. Tam? Kde je to ještě rozbit? To. Tohle? Dobře, piče, ne? Pojď tam. Ne, piče, jdem to stlačit. Dobře, vypnám. Dělej, piču. Piču, mám vypnout světlo? Ne. Já budem to stlačovat, ne? Stlačíme to. Jo? Počkej, já to můžu. Počkej, já to stlačíme to trošku a já to pak. Já to už pojede samo.